Pane Tvrdíku. Náš, bosy. Víme, jakým nelehkým bojem si momentálně procházíte. Držte se. Bojujeme s vámi. Chtěl bych říct, nejste v tom sám. Držte se. Věřím tomu, že jsou nás tisíce, který vám drží palce v tomhletom nelehkém boji. Myslím, že každý dneska už ví, že zdraví je to nejdůležitější, co člověk může mít, a já věřím tomu, že se zase vrátíte k nám na stadion a že nám tam kluci budou dělat zase radost a vy tam budete u toho. Díky. Pane Tvrdíku, náš bosy, víme, jakým nelehkým bojem si momentálně procházíte. Držte se, bojujeme s vámi. Z pozice fanouška Slávy vám přeji brzké uzdravení. Pane Tvrdíku, náš bosy, víme, jakým nelehkým bojem si momentálně procházíte. Držte se, bojujeme s vámi. Vlastně. Sebe také přeji co nejrychlejší uzdravení, abyste zase mohl trávit čas se svou milovanou rodinou a rovněž milovaným klubem. Věřím, že vám v tomhle těžkém období, kterým si právě procházíte, pomáhají i skvělým fotbalem hráči Slavie. Moc si přeji, aby vaše další operace proběhla úspěšně a mohl si zase pomáhat Slavii ve vedení. Také doufám, že tato pauza v pracovním procesu bude co nejkratší a velice klidná, abyste se mohli odpočinout a nabrat sílu. Ještě jednou přeji brzké uzdravení. Bojujeme s vámi. Jste ten nejlepší šéf, co kdy Slavie měla. Držte se. Víme, že se vyléčíte. Jsme s váma. Chtěl bych vám poděkovat za to, jak se o Slavii staráte. Přivedl jste investory, výborný realizační tým a vrátil našemu milovanému klubu lesk. Zvedl jste už hodně těžkých bojů, ovšem teď vás čeká ten nejdůležitější a nejtěžší boj v životě. A my za vámi budeme stát, tak jako jste vy vždy stál za Slavii. Slavie je jako jedna velká rodina. A musíme si pomáhat v časech dobrých i v časech zlých. Chtěl bych vám popřát, se vám splní vaše přání. Ať máte hodně sil a hlavně, ať se brzy uzdravíte. Bojujeme s vámi, šéfe. Držte se. Přeji vám, ať se brzo uzdravíte z této lehké nemoci a potom vyhrajeme konferenční ligu. Pane Tvrdíku, přejeme vám spoustu sil a hlavně zdraví. Slávě.